kapitola 40. Doplnění k citátu z dialogu 140 o lásce. Pánu Ježíši Kristu Boží rodině. Milovaní představitelé, spolupracovníci a přátelé Boží rodiny. Mnozí z vás si stěžujete, že nedokážete pociťovat dost lásky ke mně, nám a považujete to za své selhání a nedostatek, vyčítáte si, že jste mnohem méně láskyplní než ostatní a tak dále. Odpověď najdete mimo jiné i v níže uvedeném citátu z dialogů s Pánem Ježíšem Kristem, dialog 140. Proč, když některé entity prosí Pána Ježíše Krista, aby jim dodal pocit lásky k Pánu Ježíši Kristu, aby se mu, jí mohli více přiblížit, ji navzdory tomu nadále nepociťují? Odpověď na tuto otázku se odvozuje přímo ze všeho, co bylo řečeno výše. Dokud jste v ilustrativní a demonstrativní fázi vašeho života, pro mnohé z vás je nemožné zažívat pocity nebo emoce lásky ke mně a tímto být ke mně mnohem blíže. Takové pocity a emoce jsou pouze vnější povahy. Silné náklonosti, emoce a pocity, které se projevují ve vašich souhrnných duševních a fyzických stavech, nejsou za vašich lidských podmínek schopné proniknout do stavu vašeho pravého já jsem. Současně to, co cítíte, vnímáte, zažíváte, pociťujete a znáte na úrovních vašeho pravého já jsem, kde přebývám já, je ve většině případů neschopno sestoupit do vašeho vnějšího uvědomění nebo do stavu vašeho ega. Pokud by bylo, bylo by to pro vaši lidskou kondici příliš zdrcující a nesnesitelné. Proto je kvůli vám samotným velmi často nutné zablokovat vaše uvědomění si takové pravé lásky ke mně a pocit pobývání v mé blízkosti. Tato pozice je ale pouze pozicí vaší lidské mysli. V pravé realitě vašeho, já jsem, tomu tak není. V tom stavu nejenže plně zažíváte, pociťujete, vnímáte, nebo cokoliv v tomto ohledu máte, svoji hlubokou a opravdovou lásku ke mně, svoji blízkost u mne, ale také moji absolutní lásku a blízkost k vám osobně a individuálně. Takže pokud mne upřímně a čestně žádáte, abych vás nadělil větší mírou lásky ke mně a větší blízkostí ke mně, a pokud nicméně ze mě necítíte, že tuto lásku a blízkost máte, neznamená to, že tomu tak není na vaší nejniternější úrovni, kde se nachází vaše pravé já jsem a kde já jsem přítomný s vámi. Jak vidíte z výše uvedeného, v mnoha případech je tato situace pro vaše vlastní dobro a pro vaši vlastní bezpečnost. Zároveň, a to je velmi důležité, tím, že nemáte v tomto ohledu žádné vnější nebo zřejmé pocity lásky, a přesto jste věrní a spolehliví v mých službách a službách mého nového zjevení, a tím, že jste mými pravými představiteli, jasně ilustrujete a demonstrujete každému kdykoliv a kdekoliv, že nehledě na to všechno pokračujete ve své roli, pozici, určení nebo cokoliv máte, s čím jste souhlasili, že ode mne budete mít. Nic vás nemůže od toho odradit, dokonce i když si myslíte, že váš požadavek na nadělení hlubších pocitů lásky ke mně a větší blízkost ke mně se nenaplňuje. Chápete, že pokud bych měl v tomto ohledu vyhovět vašemu požadavku, členové negativního stavu by škodolibě došli k závěru, že s vámi zacházím přednostně, a proto je pro vás moc jednoduché být takovým, jakým jste, nebo se vyhýbat jejich pokušením a útokům. Jaký je pak rozdíl mezi mnou a jimi a mezi nimi a mými pravými představiteli? Koneckonců v negativním stavu je takové přednostní a speciální zacházení s jednou osobou před osobou druhou záležitostí struktury jejich pseudoživota. Jste schopni chápat odůvodnění a logiku této situace a uspořádání. Jak vidíte, všechno slouží nějakému velmi důležitému duchovnímu účelu. Zvláště od spuštění přípravné fáze mise Boží rodiny, v souvislosti s vytvářením týmu nejbližších spolupracovníků mého hmotného já Jany, došlo ze strany našich odpůrců ze zóny vymístění pseudotvůrců a renegátů k zesílení útoků všeho druhu, zejména na srdce všech, kdo s námi přicházejí do kontaktu a snaží se komunikovat a spolupracovat, zejména šířit knihy nového zjevení. Není divu, že pod takovým tlakem je každý často v nižších vibracích, necítí lásku ke mně, nám ani jiným bytostem světla, rodině a tak dále. I když navenek působí naši představitelé jako zdeptaní, smutní, nevyzařující dost lásky, uvnitř jsou lásky plní,
obětaví a jejich světlo svítí do celého multivesmíru jako majáky pro bloudící duše. Mnozí z nich denně vstupují v mentálních tělech do nejnižších dimenzí pekel, aby pomáhali konvertovat bytostem, které jsou ochotné přijmout Pána Ježíše Krista jako absolutního Boha a požádají ho, i o odpuštění. Čím blíže ke mně, nám jste, tím větší tlak na vaše srdce je vyvíjen. Přestože vás všechny do jednoho chráním, musím z duchovních důvodů povolit určité množství všemožných útoků pro poučení. V těle Ježíše jsem dobrovolně podstoupil ukřižování, abych mohl vstoupit do pekel, poznat život v negativním stavu a zajmout pseudotvůrce a tím přinesl možnost zvolit si mezi mnou rovná se láskou a neživotem v zóně vymístění. Po necelých 2000 letech jsem pseudotvůrce propustil. Prostoupila, aby se ujali vlády nad svým výtvorem lidstvem na nule a společně zobrazili krátké vítězství života beze mne rovná se lásky. Mají zde mnoho svých vědomých i nevědomých poskoků, kteří nemusejí na první pohled připomínat bytosti z pekel. Mnoho takzvaných guru, duchovních a náboženských vůdců a učitelů má za úkol odvádět duchovně hledající ode mne, nás, Pána Ježíše Krista, nyní i Pána Ježíše Krista Boží rodiny. Působí na jiné jako láskyplné bytosti, většinou obdarované různými schopnostmi, aby svedly i vyvolené. Neposuzujte duchovní vyspělost a láskyplnost podle vnějších jevů. Dokonce i pociťování vibrací a lásky může pocházet díky převrácené frekvenci od bytostí temnoty. Proto buďte bdělí, nenechte se opít rohlíkem a co nejčastěji vcházejte do nitra s cílem navázat kontakt se mnou, Pánem Ježíšem Kristem Boží rodinou a svojí duchovní rodinou, čtěte knihy Nového zjevení a důvěřujte mojí ochraně a dokonalému plánu. Uleví se vám po převibrování mého hmotného já na novou zemi, protože se zahájením mise Boží rodiny přinesu do vašeho života zlepšení v mnoha ohledech. Velmi vás miluji. Pán Ježíš Kristus Boží rodina, 24.9.2018. Sdělení předala Jana Kyslíková.